Pokud chceme mít doma ženu, která je ta citlivá, láskyplná, vědomá, přijímající, podporující, tak ta žena nemůže jet v tom mužském principu. To znamená vydělávat prachy, jet biznis, jet bomby, vytrvalost, disciplínu, to nejde. Ty potřebuješ, aby ty si byl ten chlap, aby ty si byl ten, kdo jede vytrvalost, disciplínu, vydělává prachy a zabezpečil si tu ženu. Aby ta žena dělala jenom pouze, pokud jí to naplňuje a baví. A potom ona přijde a může ten dům, tu rodinu zaplnit láskou, podporou, protože ona je naplněná. Ale pokud tu ženu necháš pracovat a ona maká v tom korporátu 8 hodin denně, tak tu energii láskyplnou ženskou dává tam někam. Pak přijde domů vyšťavená a nemá energii, nemá chuť tam tu ženskou energii zkrášlovat. Takže pokud jsi muž, tak ti doporučuji, zabezpeč rodinu. Dej si velký cíle, vydělej peníze a řekni, ženo, nemusíš pracovat, já platím všechno, tady máš ještě peníze na útratu a dělej jenom to, co tě baví a naplňuje.